máme další výjezd. Ten sériový vrah je psychiatrický pacient, proto zabil toho doktora. Když hledáš vraha mezi šílenci... Když jsem odkázal, že tam někdo byl, vypadal jako... Jako umrlec? Jo. Přijde ti podezřelý každý. Jde nám o jednoho vašeho bývalého pacienta. Podepisuje se jako nekromancer. Musíme ho zastavit. Rychle. Vzdejte se! Temný kraj. Premiérový díl v neděli večer na Primě.